Poslední prázdninovou neděli bylo ve Stonavě hodně veselo. Obec ve spolupráci s farmou Stonava a místní skupinou Polského kulturně osvětového svazu zorganizovali stonavské dožínky. Je to víceméně svátek zemědělců, je to poděkování za tu úrodu a těšení se. Já myslím, že letos můžeme poděkovat. Letos nám fakt ta příroda vyšla a je to vidět i na tom obilí, na té kukuřici. Letošní dožínky doznaly mnoho změn. Uskutečnili se o několik dní dříve než v minulosti a slavit se začalo až odpoledne. My jsme měli v kalendáři dožínky instalovány na dnešní den již od konce loňského roku. Důvodem je především snaha našich farmářů a zemědělců o to, aby měli prostor pro slavení dožínek, protože je čerstvě po sklízní obilí a je před sklízní kukuřice. Takže jsme udělali tyto dožínky takovým způsobem a odpoledne, protože ti lidé se radí baví. Baví se radí až do večera, od rana by toho bylo moc. Slavit se začalo ve 13 hodin u Stonavské radnice. Právě tady evangelický pastor a emeritní biskup Vladislav Volný požehnal nejen všem přítomným hostům, ale posvětil i dožínkový chléb, který znázorňuje život a vše, co k němu potřebujeme. Já myslím, že tam je domov, že tam je to rodinné teplo, že tam je i ta lidská namáha, práce, píle a tak dále. No a uvědomujeme si, že chceme za ten chléb ve zdejší Panu Bohu poděkovat. Ale to už všichni pozvaní hosté vyráží v koňských povozech od obecního úřadu směrem ke kapličce pod Hořanami s mezizastávkou u Stonavské palírny, kde se právě z výpěstků plodů země vyrábí lahodný mok. Pochopitelně již tradičně letos jsme okusili všechno to, co se za ten rok 2016 už stihlo vypálit. U kapličky pod Hořanami se ke koňským povozům připojili jezdci na koních, dechová kapela, mažoretky, zástupci stonavské spolkové činnosti a nazdobená zemědělská technika. Celý dožínkový průvod směřoval k domu PZKO, kde po slavnostním přivítání převzal posvěcený chléb starosta obce. Já jsem si již v roce 1990 přál, aby se Stonava vrátila tam, kde patří. Bylo tomu jinak, měla zmizet z mapy země. Jsem rád, že jsem mohl osobně pomoci a mý kamarádi taky tomu, aby Stonava byla v té kráse, jak je dneska. Vždycky mi děda říkal, chleb náš vezdejší, a tak nějak chtěl bych plnit ten jeho odkaz a dát té Stonavě zase zpátky to, co tu kdysi v hojném počtu bývalo, to znamená sedláky. Ke stonavským dožínkám patří i výzdoba. Obec tradičně u této příležitosti vyhlašuje soutěž o nejlépe vyzdobenou zahradu nebo plot. Zvláštní cenu získalo PZKO za výzdobu parku. Z prvenství se radovala Jiřina Slovíková, která svou výzdobu pojala formou pohádky. Pohádková zahrada je ozdobena výlou se 7 kráskama, zázračnou studánkou a paloučkem plných krásných rostlin. Pak je tam nevěsta. Bylo zvykem, že poslední snop spole, který šel, tak byl nazvaný jako nevěsta, zavezla se jí hospodáři a hospodář dal své chase za to velké pohoštění. A nejinak tomu bylo i v parku u domu PZKO. I tady hospodáři letošních dožínek připravili pro návštěvníky bohaté občerstvení. Je tu prejt, který darujeme, že nějakou štamprličku, no a je tam na prodej i jelitka, i tlačenka. My jsme se snažili připravit takové typické dožínkovské jídla, pokrmy, to znamená nějaké striky, bramborové placky a dožínkovské koláče. Tak za 3 roky se můžeme projít, takže vynikající, dobrý. Je moc dobrý, moc se mi nám tady líbí a je to tady super. Tu ve Stonavě nemá nic chybě. My tu jsme opravdu, prostě nemohem zavištit té Stonavě. U dožínkovského pohoštění si mohli návštěvníci dosyta vychutnat i připravený kulturní program. Program letošních dožínek je velmi bohatý, je opravdu plný překvapení. No a přijeli dokonce i hosté z Polska, přijeli Valaši, lidová muzika, která zahrála v lidovém tónu. Vystoupí zrovna teď na jevišti, začínají hrát Smolaři, kde vlastně kapelníkem je také bývalý stonavský občan Zbyšek Glac. No a na
závěr, taková ta třešinka na dortu, havířovská skupina Nebe. My se na Stonavu hrozně moc těšíme, přeci jenom je to tady kousek od nás, takže si myslím, že přijede i někdo snad z Havířova a že přijedou podpořit kamarádi a tak. Ale začněme po pořádku. Jako první na scénu přišli Valaši. Bardzo nám się tu podobo, to jest jedna rzecz. Fajnie zorganizowane, przejechaliśmy tu koniami po tych stronach. Jest to kapkę inaczej jako u nas. My tu się mocie dobrze, bo tu wszystko fajnie rośnie. Kukurydza wysoko, plony. A u nas tam w Gruniach nie ma tak wiesioło, bo to znaczy wiesioło jest, ale u nas są kamienie, skały, u nas się tak nie rodzi. U nas jest to żywo być i kapkę taki surowszy, twardszy. Ale też mamy u nas wistępnej dożynki, też wszyscy rychtują się w stroje góralskie. Też mamy bardzo taki zocne i szanujemy te dożynki, bo to jest taka tradycja, taki łobyczoj, kiedy człowiek może ten plon swojej pracy, to co wypracował w czasie lata, pokazać, podziękować za to, że się urodziło. Ale to już na scenie są smolarzy. My jsme využili możliwości, a Zbyszkowi Glacowi položili otázku, jaki je jeho vztah k zemědělství. Tady jsem vyrůstal a v té rodině, která měla pole u baráku, měla zahradu, tam jsem byl součástí toho dění rolnického, takže není mi to cizí, akorát, že teď, když jsem se odstěhoval do Horní Suché, tak tam jsem měl jiné zájmy, to rolničení nebylo zrovna to naše nejsilnější, ale chystám se znovu trošičku do té země hrábnout, protože budu stavět dům a těším se. Stejnou otázku od nás dostali hned dva členové skupiny Nebe. No jako je to těžké, ta práce na zahradě zabere strašně hodně času, jako skoro vlastně většinu celého týdne. Ale nějak to jde, prostě přes týden ta zahrádka a přes víkendy koncerty, no. Já mám vztah velmi kladný k zemědělství, my jsme totiž vždycky, když jsme chodili na Gimpl, tak jsme rok co rok jezdili s klukama z kapely vydělávat do Skotska a sbírali jsme na maliny, takže jsme pracovali na farmě každé léto a moje obě babičky mají velké zahrady, takže já mám k zahrádkářství a k zemědělství velmi, velmi kladný vztah. Letošním stonavským dožínkám přálo počasí a lidé odcházeli spokojeni. Je to taková tradice a mně se to líbí. Mně se to hodně líbilo, protože jsme mohli využít i pěkné počasí, i pěkného večera. Tak byla jsem tady poprvé a velice se mi líbilo. Stonavské dožínky se mi líbily hodně. Možná je to tím, že jsem poprvé, i když mám už nějaké roky, nějaký věk, jsem byl na dožínkách poprvé v životě, jako tak osobně. A fakticky je to dobře zorganizované, pěkné. Bylo by dobré, aby ta tradice tady u vás pokračovala.